Zvěrák. Tady bylo velké wow. Vy jste to fakt nevěděli, to je hezký. Tak jsem tady, dobrý den. Režisér Jan Svěrák svůj první film natočil, dalo by se říci, za Krále Klacka, jakože dávno. Ale teď máte nový film úplně, který půjde zanedlouho do kin, Betlémské světlo. Ano. My se můžeme podívat na ukázku, protože to jste ještě nemohli vidět. Kdy to jde do kin? 10. března. No, tak to jste ještě, to ještě není ani na ulož, to je tak novej film. Padlo ti někdy, že se mi uštveš a umřeš? Už. Nespíš? Nespím, jenom si přemýšlím. Nelíky. Pane, pane Šajno, stop, stopte! Jestli si to nevemu do 10 minut, tak bude po mně. Nevadí, že ještě nejsem úplně mrtvý? Ludmilo! Zachráně! Žiješ ještě? Jo, jo. Až to začneš dýmat, tak na mě houkni, jo? Ano. Jsi tady některý ženy smáli na to, až to začneš dýmat, tak na mě houkni. Jak to znáte z domova, on nehoukne nikdy, že jo? Ne. No nikde není řečeno, že to začneš dýmat. A co to je to ždímat, že jo? No? O tom přemýšlím. No. A to vy znáte? To může pak, asi vždycky se roztočí ten motor a já si řeknu, že to ještě asi neždímá, že to připravuje, tomu asi pak bude ještě víc třeba. To si tak představuju. A vy doma nehlásíte teda, že už ne, ne, nejsem tam na to. Nejste ale toho. Nevím, jak nás to napadlo. Přišlo nám to vtipný. No. Jo, takhle jsou pračky, které začnou ždímat, tak začnou poskakovat po koupelně. To si pamatuju. To byla nějaká Tatra matka a ta se takhle musela hlídat. A hned, jak se to začalo, ždímák se to muselo vypnout, nebo na to skočit a zalehnout tu pračku, že jo, to si dámy pamatuju. Takže se to vyndávalo nevyždímané. Takže jsem to hlídal taky už kdysi, ale dávno, za Krále Klacka. Za Krále Klacka. No to je podle povídek vašeho tatínka, ale vy jste napsal scénář. No, on tatínek, jak víte, píše povídky, protože říká, že ho to baví víc než scénáře, který já mu neustále vracím k přepracování, takže... Ty povídky asi mu povídky ty nejsou, s těma nemám nic společného, takže on si je píše jak chce, trvá mu to kratší, a pak je vydává jako knížky. A já jsem říkal, že ať tě nikomu nedává, že jednou bych něco z toho chtěl natočit, protože jsem tam měl oblíbenou povídku, která se jmenuje Ruslan a Ludmila. To je teďko populární. To teď bude mít úspěch. No, tam je fakt to letadlo Ruslan, ale je ukrajinský, že jo? No. A no a je to v tom filmu. To je návštěvnost. To je o léčiteli, který je automechanik zároveň. A pohybuje se to na takové hraně jako magického realismu mezi snem a skutečností. Jemu se tam dokonce zdá, že umře. To je tam na plakátu, je taky vyfocený tatínek v rakvi. Ale to bych si já nevymyslel. On to napsal, takovouhle morbiditu. A to se mi strašně líbilo, ale zdálo se mi, že na celovečerní film je to málo, je to přece jenom povídka. Tak jsem přemýšlel, jak do toho, a vybral jsem z těch jeho knížek 3 povídky, které mají podobný téma, a zde jsem splet do jednoho příběhu a přidělal jsem tam ještě vypravěče z toho spisovatele, který je tatínek, říká si ve filmu Šejnoha. To si vymyslel takový jméno, že mu přišlo vtipný. Mohl byste neobsadit tatínka do filmu? Protože já si vzpomínám, mimochodem je to ve vašem dokumentu tatínek, ano. Jak byl váš tatínek naštvaný na Ladislava Smoljaka, když ho neobsadil v rozpuštěný, vypuštěný do role inspektora Trachty. Jako dítě, který vyrůstalo v této rodině, tak já jsem tohle všechno velice dobře sledoval. Že třeba Jiří Menzel ve filmu Vesničko má středisková, tam použil modrou Tatrovku, přestože měla být zelená, nebo opačně. Ve scénáři bylo napsané jasně, že má být zelená a ona byla modrá. A takováhle blbost. A tatínek byl tak naštvaný, že mu to neřekl. A že to je úplně jiná představa, než když to viděl na plátně, takhle to být nemělo. No vlastně zkažený film. No jistě zkažený film. Takže já jsem věděl, že jestli si chci svého scénáristu udržet a jestli nechci rozčílit svého tatínka, takže s ním musím všechno konzultovat. Pak si můžu udělat, co chci, ale všechno musí s ním být probrán, takže obsazení. Pak jsem zjistil, že to musím rozšířit i na maminku. Koho chci obsadit, takže musí maminka o tom taky vědět. I když třeba s tím nesouhlasí, třeba o Tereze Voříškový, když jsem jí chtěl obsadit do Postrništi Bos, aby hrála maminku tam, což je vlastně moje babička, ano. Jako, tak maminka moje řekla, tu policistku myslíš? To je taková ostrá, protože ona hrála nějakou policistku. No. Že jo, v televizi. No.
Tak vám to málem neprošlo. No málem mi to neprošlo, ale naštěstí jsem věděl, že já to musím jako s nima probrat, ale pak si můžu udělat, co chci. Jo, takhle. No ale když píšete ten scénář, nebo jste psal k betlenským... No takhle to dělá většina dětí s rodičima, ne? No. Pardon. Jsem myšlej, co dělají její rodiče. No, no. Ale, no ale pak, když jste to napsal, ten scénář, ano, tak jste začali proveselovat s tatínkem prý. Ano. A jak vypadá proveselování? No, já jsem to smontoval dohromady, ty tři příběhy, aby procházely celým tím filmem, aby žádný neskončil a nezačínal další, protože to nemám rád ve filmech, když je povídka skončí a začne další povídka a ten hrdina, kterýho jste měli rádi, tak už ho nikdy neuvidím. A jsou tam nějaký cizí, takže aby to procházelo celým. A k tomu jsem potřeboval tam dostavět nějaký scény třeba. Ten spisovatel má manželku Danielu Kolářovou a s ní jsem tam chtěl udělat třeba scény, jak je nudnej ten spisovatel. Jak se strašně baví s těma svýma povídkama, s těma svýma hrdinama. Oni mu lezou do života potom. On v té své fantazii, oni mu chodí do pokoje a do postele mu málem lezou. A všude za ním lezou. A on, jemu je s nima výborně a s tou manželkou je strašný otravný chlap, který to taky známe. A to už bylo trošku vratný lahve. No, no a tohle je jako po 10 letech dál. No. No, a jak, co jsem... jak jste proveseloval? Jo, proveseloval. Jste proveselili trošku ten večer? Jak vás to tatínek naučil? Musím nalejt tohle na hlavu třeba, to by mohlo být proveselení. To nebo vám. Jo, tak to leda. Ale, To by bylo ošklivý. To ne. Ale smáli by se. Jo, kdybych to udělali, ne, já myslím, že udělali, protože oni jsou citliví, že jo, to se nedělá. Ne, proveselování znamená, že si sedneme a já říkám, tati, tady je scéna, kdy třeba on přijde k večeři a já bych potřeboval, aby jako mlčel a byl nudnej. Ale měla by to být sranda. Super zadání. To je těžký úkol. No a teď my si k tomu sedneme a začneme. Takže co on tak bude dělat? No tak žere, že jo? Tak. Pak co bys udělal tím? Tak udělám. Dobrý. Jo? A ten druhej udělá. No a co kdyby ta manželka to po něm zopakovala? Udělá. To, takhle budeme komunikovat? Jo? Tak to je způsob naší komunikace a on nic. A ona si řekne, on mě vůbec nevnímá. Tak řekne, včera tady byl medvěd. A on. On mě opravdu neposlouchá. Tak pokračuje. Sněd všechno, co tady bylo ve špajzu. Med samozřejmě, kolínka, tak. A pak pokračuje. A on nic furt dělá. Dokonce se na ní podívá. Pak sněd hřebíky, televizor. Sežral úplně všechno. A já mu říkám, už nic nemáme, jenom toho šejnohu, je tam nahoře u počítače, běž se ho sežrat. A on řekne, určitě. A vznikne z toho výborná scéna, u které my se pobavíme, když to píšeme, a vy se pobavíte v kině. A ale v životě se nepobíme. Mě k tomu přivedlo to, že tohle v dlouholetém manželství je, že aspoň mě to dělá manželka, že má můj hlas naposlouchaný tak, že ho dokáže vyfiltrovat. Ona přesně v té frekvenci, jak já mluvím, ona si to prostě odblokuje. Všechno slyší, rádio, ptáčky, děti a tak, ale já můžu mluvit a ona je v klidu. Počkejte, a co jí říkáte? Jestli to v tom nemůže být zakopaný? No ne, třeba, ne, prosím tě, nevíš, kde mám, kde, to, jo, no, kde jsem si zapomněl. A možná mě nechává, tak když ho nechám, on si to najde, že jo? No. No. Jak dlouho, že jste z milostivou paní? To vám nepovím, 30 let, 35, něco takového. Dlouho, no. No, 35 let, no. To jste měl čas si to najít sám, no. Už, jako to je jasné. Za tu dobu jsem už spoustu věcí našel sám. Že jo? Pravda, no. Šikovnej. No ne, tak nejenom, že jste pracoval na tom filmu s tatínkem, což u vás není nic nového, ale dokonce i se synem jste zaměstnal už syna. Ano. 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 Co vás to napadlo? No, protože to je asi tak, když jsem teda, to je to rodinné břímě, že jo, když teda tatínek mě zavlekl k filmu. Vy jste nechtěl? No určitě ne, já jsem chtěl být sochař nebo něco takového. Jako něco ale zručnýho, tím, že to tam máte doma a teď vám to ukazuju, vzali mě i na natáčení, že jo. Já jsem byl na natáčení na Samotě u lesa, byl jsem asi 8-letý, 10-letý chlapeček a tam byl ten režisér s brejličkama, který tam řval, co tam dělá to dítě v záběru? To jsem byl já, jsem se omylem postavil do záběru a tehdy jsem si pravděpodobně řekl, na mě nikdo takhle řvát nebudu, jestli mám něco být, tak to budu ten chlap, co tam takhle řve.
Jo? Jo, takhle, takže architektura, sochařství, malířství, no, ne, já si myslím, že to bylo proto, že jsem se skutečně dostal do toho prostředí toho filmu a že se mi to zalíbilo, že mě táta vzal i k animovanému filmu se podívat, jak se to dělá. Že mě vlastně představil to řemeslo ze všech stran a já jsem si to zalíbil. A takže jste se pomstil svému synovi? Ne, no a takže jsem z toho získal dojem, že když děláme tohle řemeslo, táta mě ukázal tu dílnu, jak se to dělá, naučil mě to vlastně a já to teďka dělám. Takže když mám syna, který by o to měl zájem, takže ho tam taky musím do té dílny vlastně přivést a ukázat mu to všechno a s ním pracovat. Takže ten můj syn vystudoval střih, předtím fotografii a potom střih a už jeden celovečerní film si zastřihal, tak jsem si říkal, tak není čas a moji vlastně povinnost mu nabídnout možnost s náma dělat a on, protože je mladý a drzej, průbojný, tak řekl, proč ne? Tak jsme to zkusili a fungovalo to. Stříhal ten film. Musel jsem to vysvětlit Lojzovi Fišárkovi, se kterým jsem stříhal všechny filmy předtím, ale použil jsem na to případ, to je příklad toho, co říkal Jiří Mencel, ten, co na mě křičel. Ano. Tak co říkal tátovi, když jsme začali točit Obecnou školu a potom další filmy, že vlastně přišel od scenáristu. Táta předtím dělal s Menclem filmy a tím, že jsme začali dělat spolu, tak přišel od scenáristu a říkal, Zdeňku, škoda, že si toho kluka nedal k poště. Tak tohle jsem... pan Fišárek říká, škoda, že jste nedal vašeho syna k poště. No, takhle jsem mu to vyprávěl. Takhle vy jako ničíte tady spoustu profesí, jako filmařských, koukám. Můžete se samozřejmě napít. No, já jsem si vzpomněl, že jste svýho času někde v nějakém rozhovoru říkal, že vůbec nevíte, co se synem, že je takový spupnej a vzpouzí se tomuto systému. Takže nakonec to k tomu filmu přivedl nějak rozumně. Nebo to se stane většině z nás, že v určitém věku jakoby prozřete. Mm-hmm. Jemu se to stalo v 19. Já taky čekám, jestli mě to někdy potká. A on v 19. generace, no. V 19 letech se tak jako probral a zjistil, že vlastně to nemá cenu jenom tak jako se flákat a být neustále v opozici a začal se jako intenzivně na sobě pracovat a teďka on třeba dělá takový projekt, že každý den namaluje obrázek. Buď jako 2D v počítači, nebo 3D, nebo akvarel, nebo jenom fixou vybarevý, ale každý den a dá to na Instagram jako důkaz, že teda to splnil. A myslel si, že to bude dělat rok a už to dělá 5. rok, takže se mu hromadějí ty obrázky doma, že jo. Takže je takový plnej, jo. No to ale dost o něm. To muselo být, to musíte být pyšný otec. A jsem pyšný otec, ano. Jo. A ten film stříhal hezky, bylo to hezký. A bylo taky pěkný, že když už člověk je v práci, tak zároveň může být s tou rodinou. To je taky fajn. Já jsem si vlastně vždycky tu spolupráci s tátou užíval taky proto, že zatímco vím, že spolužáci, když vyrostli, tak s těma rodičema udržují kontakt menší a menší a vlastně ta intimnost nebo takový to souznění se musí znova a znova navazovat a prostě ta guma se příliš natáhla. Tak já s tím tátou, tím, že spolu prostě mluvíme v obden a vídáme se častěji, tak vlastně to nemusíme znovu ty ledy probourávat. Že tam, kde jsme skončili minulý týden, tam můžeme navázat. Pokud se nehádáte. Pokud se nehádáme, a to se hádáme málo kdy, protože on je vlastně laskavý člověk. On akorát se tehdy bál, co tomu řekne maminka, kdyby měl napsat vratné lahve popravdě, jak to u nich chodí doma. A to jsem po něm já chtěl. No. A co neprošlo třeba tak? No ne, on chtěl tu komedii udělat jenom, aby se to odehrávalo kolem toho okýnka v samoobsluze, že tam někdo přinese piva a řekne, já toho vypiju hodně a paní přinese pejska, pohlídá tam pejska, budou dělat legrace a mně to nestačilo. Já jsem říkal, tati, když už teda je to o starým chlapovi, tak se pojď podívat, jak to vypadá to manželství po tolika letech, jak, co tam dělají, co si povídají nebo nepovídají, že jo. A ono se mu do toho nechtělo a myslím si, že protože jediný, co by mohl popsat, je jeho vlastní zkušenost a bál se, že by třeba se maminka tam poznala a že by se na něho zlobila. No a tak proto se hněval. Já jsem říkal, já to takhle točit nebudu, nezlob se, to mi přijde málo. Tak se naštval a 2 roky to trvalo, než se odeštval a ten scénář přepsal a napsal tam to, jaký to je. Když jste dlouho v manželství a tu maminku tam popsal, to třeba žehl jsi někdy?
Tak to je moje maminka. To je maminka. A vidíte, a mě svět se nezbořil a maminka se taky nehněvala. Mimochodem, co vaše maminka, o který se nikdy nemluví, a říká na vaše filmy, na vaší spolupráci s tatínkem? Já myslím, že je na nás pyšná, ale že zároveň nám trošičku asi závidí to, že my spolu máme tenhle ten vztah takhle, jako, takhle blízký. Ona si mimochodem přála co, aby z vás bylo? Že ona je učitelka? Nebo byla učitelka? Já myslím, že si neměla žádný... Ona byla učitelka češtiny a dějepisu a že neměla žádný přání, že měla asi to správně, že chtěla, aby jsme byli, dělali v životě něco, co nás bude naplňovat a byli jsme šťastní u toho. Asi by nebyla ráda, kdyby jsme se živili třeba zločinem a těšilo nás to, ale... No jasně, no, nemělo by vás to těšit. No, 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 nemělo, no, no. Nemělo by vás to těšit. No tak to máte takhle krásně vymyšlený, takovýhle rodinný podnik. Mimochodem, ale vím, že vy jste netočil nějakou dobu, jste si chtěl odpočinout od filmu. Dokonce jste říkal, že už jste se zbavil toho velkého ega a potřeby dokazovat něco světu, že jste si dal pauzu. Jak dlouho, 2 roky? 2 roky jsem netočil a tenhle film vlastně vzniknul proto, že tatínek to nemohl vydržet. Že vy neděláte nic? Já nedělám. Mně bylo blaženě. Blaze, můžu klidně říct. Blazeovaně. Učil češtinu, ne? No. A, takže mně bylo krásně, ale on to nemohl vydržet. A protože my obýváme chalupu, kterou měl původně s Láďou Smoljakem na půl, tak tu druhou půlku máme my jako děti, sestra a já. Takže jsme tam trávili hodně času a on, jak já jsem tam chodil bos a v krybníce jsem krmil ryby a učil jsem je, ať mi žerou z ruky. To za 3 měsíce naučíte. Jak byl covid, tak já jsem toho využil k tomu, že jsem ležel na mole a měl jsem také ruku s chlebem a učil jsem takový ty ryby, aby chodili žrát z ruky. A za 3 měsíce oni se vás přestanou bát a opravdu vám žerou z ruky. Tak to no, byl můj úspěch. Nebyl ten covid, ne? Musím říct. Ne? Ale byl jsem úplně šťastný. Představte si. No, tohle to neumí každý. No. Komu z vás žerou z ruky? Té ryby. A muři, no. No a... No, a to se tatínkovi nelíbilo? No, protože mě bylo líto vždycky, když jsem přišel k tomu rybníku, kde nic není. Tam je veliký kaštan, staletej, a tam třeba byla srnka nebo zajíc. Tak jak mě viděli, tak zdrhli okamžitě. A já jsem si říkal, jak si můžete pamatovat, že jsme vám vždycky něco, že vám vždycky něco uděláme, že prostě vidíte člověka a zdrháte. Já bych byl tak rád, kdybych přišel a oni zůstali se pást, nebo kdyby ke mně přišli třeba, že jo. Ale ta zkušenost tisíciletá je taková, že prostě zdrhají. Tak proto jsem učil aspoň ty ryby. Že se nemusí bát, že nechytí. Slíbil jsem je, že nebudu jíst, že nebudu chytat a že prosím, tak, si se no, nepřibližujte, ale... Tatínek tohle nemohl vydržet a říkal, když někdo něco umí a nedělá to, tak hřeší. Myslel tím mě, jako že bych měl točit filmy. No? A já jsem říkal, no jo, to víš, že jo, ty neznám, Boh mě budeš říkat o hříchu něco. A, no, ale otravoval tak dlouho s tím, až vyhrožoval, že mě napíše pohádku. A stalo se neštěstí, napsal. No a mně se to nelíbilo. A tak jsem si řekl, tak já musím teda... Dobře, když mě takhle nutí, tak asi už je na čase, abych teda něco udělal. Možná je to opravdu hřích neudělat zase třeba nějakou komedii. Tak jsem vzal tu povídku, která se mi líbila, Ruslan a Ludmila, a vybral jsem k tomu ty další povídky a udělal jsem film, který bych mohl natočit, který by mě mohl bavit, když ta pohádka mě nebavila, a kde by ještě byla ta příležitost, že si s tím tátou zablbneme. A to je Betlémské světlo. A ta pohádka? Ta pohádka, s tím tatínek stále nedal pokoj, on si ji asi napíše, ano. Ale mně se to točit nechce. A já myslím, že by člověk měl dělat jenom věci, které se mu dělat chtějí. No tak to vy můžete. A vy jste vůbec vlastně odmítnul dost scénářů, pokud vím, dokonce i světových, protože... No vidíte. Okoliovi, no, já jsem čokoládu. Slavný odmítač. Slavný odmítač, ano, ano. Čokoládu, Dobrý Will Hunting. Ano. Ještě tam bylo něco hodně slavného. Pravidla moštárny. Pravidla moštárny. To všechno byly úspěšné filmy. Já totiž to mám tak. A ne dost dobrý pro pana Svěráka. Ne, počkejte. Já vím, že třeba když je ve scénáři scéna, kterou nevím, jak natočit, nebo která tam asi nemá být, tak já jsem úplně paralyzovaný. Já nevím, odkud se na to podívat, jak to udělat. Jsem jak brouk na zádech, takhle po nohama. Takže já nemůžu dělat film, kterýmu nevěřím, nebo který se mi nelíbí. Takže všechny ty tři... Prostě se mi nelíbily. Tak. A vy jste prý dostával i kolik? 2 scénáře týdně, nebo? Třeba, no. Ano.
To bylo tak po tom Koliovi, že jo, ta společnost distribuční Miramax, jsme pro ní byli zajímaví, protože s náma získali Oscara, a takže měli i jako první možnost se podívat na to, co budeme dělat dál a případně na tom participovat, a posílali mi scénáře takhle. Ale to bylo pěkný, jak ten zájem ochaboval. Nejdřív mě to těšilo strašně, když přišli ty scénáře, tak jsem tím probíral a snažil jsem se, pak jsem si našel kamaráda, který mi s tím pomáhal to číst. Pak už jsem četl jenom prvních 20 stránek a jak jsem věděl, že to je o chlapovi, který jde po Aljašce a zabíjí kde koho, a tak jsem, když zabil už druhého člověka, tak už jsem to rovnou odložil. A pak začali chodit třeba už jenom jeden týdně, pak jeden za 14 dní a mně se vám ulevilo. Když už pak přišel jenom jeden za měsíc, tak už to bylo bezvadný a pak už mi to bylo i líto, že nechodějí. Protože najednou jako už ten zájem o mě nebyl. No, ale přitom byste chtěl natočit anglicky mluvený... Já jsem chtěl natočit anglicky mluvený film, jako 20 let jsem potom toužil, dokonce jsem napsal 3 scénáře, se kterýma jsme zkoušeli prorazit, který by byly v angličtině, ale ani jeden se nerealizoval. A to byl taky jeden z důvodů, proč jsem si řekl, tak já se na to vykašlu, když mě to má takhle trápit, tak já to dělat nebudu. A co se jim nelíbilo ve světě, co nechtěli za vaše scénáře? Hrajte se, tak bylo to prostě... My žijeme v jiném prostoru a jsme naladěni na jinou strunu, než oni tam. Jo. Takže ty témata... Jedno z těch témat bylo třeba příběh kluka takového 13-letého, kterýho v Irsku zneužívá kněz, který je přitom jak takovou ikonou té komunity. On je mladý, takový krasavec a všechny ženský po něm pálej a tak. A on je to pedofil prostě. A to dítě se s tím vyrovnává takovým neuvěřitelným humorem, který si vybuduje, a celý ten svět vlastně vidí v určitý fantazii a vlastně pak to zařídí, že toho kněze prostě nad ním zvítězí. Ale bylo to vlastně hrozně těžký téma, napsaný Irem s obrovskou nadsázkou a vlastně humorem, který vítězil nad tou hrůzou. A mně to přišlo úžasný, jenomže v tom Irsku to bylo nemožné natočit. To chápu, no. To se nemuselo líbit katolický církev. Oni řekli, že do kostela nás v žádném případě nepustí, leda do evangelického, který tam jsou asi 3, a že ať zapomeneme na to, že bychom točili v nějaké škole, protože ty taky podporuje jako kostel. A nikdo na to nechtěl dát ani peníze tam. Prostě. Takže nic takže to, jako, to, co pro nás připadá jako samozřejmost, že tohle by se mělo o tom mluvit a točit, tak jim to přišlo naprosto nevhodný. No nakonec jste to vyřešil tak, že jeden z těch scénářů jste přepsal do podoby knihy, Bohemia. To byl čtvrtý, no. Čtvrtý. To jsem to napsal. Máte dost scénářů? Co? Máte dost scénářů? Mám scénářů, mám dost v šuplíku. Akorát to netočíte. A budete takhle přepisovat do knih? Ne, asi ne, já nevím, co budu dělat, to ještě se uvidí. Víte. No, fakt je, že... Ještě jsem se nerozhodl, čím budu. No, máte čas, to ještě máte. No. Pojďte se na svýho syna, jak mu dlouho trvalo, než se rozhodnul. Ale fakt je, že kniha má výhodu oproti filmu, ta se nemusí pičovat, jsem se dočetl. Kniha má pičovat znamená, to není nic prostýho, prosím vás. To je, že přijdete, předstoupíte a máte dvěma větama, nebo třema, představit ten projekt tak, aby to připomínalo něco, co ty producenti znají a přitom to obsahovalo něco novýho. To znamená, bude to jako Pretty Woman, si představte, ale v roce 2040 a ta prostitutka bude robot. Jo? A oni řekou, jasně, Pretty Woman lidi milujou a tohle je nový, to je nový pohled. Tak, kolik chcete peněz? Ano, to chceme, točíme okamžitě. No, tak. Kdo by hrál tu robotku? No to je jedno. No to nemusí to robot, no. Prostě napíšete to knihu. Mimochodem, jak se Bohemia líbila tatínkovi? Já myslím, že já s tou nepamatuju, abych vám pravdu řekl. Já jsem se dočetl, že to přišlo až příliš erotické, jako proto se ptám, ale... Jemu? No. Jste asi nečetl jeho povídky. No. Četl jsem jeho vyjádření. Ne, které... je to příliš... Četl jsem jeho povídky dokonce i jednu báseň. Jo, ty nový teďka. Psaní knížky je příjemnější, protože vlastně tam si můžete vymýšlet úplně, co chcete a nemusíte se bát toho, jak to zrealizujete. Tam můžou prostě se odehrávat, cestovat po celém světě. A dokonce můžete se pouštět do úvah, což ve filmu, tam film je nejlepší, film je, když se pracuje nějaká jako větší povídka, třeba román, pro film je špatný rozměr, protože román je velice obsáhlý. Film je vlastně primitivní,
vyprávěcí nástroj. Takže když píšete literaturu, tak tam můžete se pouštět do úvah, na kterých ve filmu není prostor, ale platí tam úplně to samé jako u filmu, že nemůžete, někdo to nazývá meandrovat, že nemůžete prostě, co vás baví, tak tam odbočit a teďka se vykecávat a tak a pak se vrátit k tomu ději, že ten divák taky, ježišmarja, jo, ho to přestane bavit. Takže musíte být taky vlastně úsporný a mít určitý směr. Jo, navíc taky ta kniha není tak drahá, že jako ten film. Tak. To je taky výhoda, že když se vám to, když se to nepodaří, tak to neutratíte to, co by stálo oddělení v nemocnici, že jo. No ale zase, nám se taky podařil jeden levný film, nejsvobodnější film, Jízda. Jízda. To musela být radost. Ono to byla obrovská euforie. Jízda. Pardon, mě teda zaujalo, že tam hráli 4 herci, ani jeden z nich neuměl řídit ve filmu Jízda. Jo, to jsme zjistili, až když jsme je obsadili a vlastně jsme vyjížděli na natáčení, jak jsme zjistili, že je to road movie, který se odehrává všechno celý kolem auta a že ani jeden z nich neumí řídit. No. No, ale Jakub Špalek prý co pak zvládnul. Jakub Špalek si vzal rychlo kurz od kaskadérů. Od kaskadérů? No. Začal z vysoka. Jezdil takhle kolem Barandova, jenom v autě se učil a pak to nějak zvládnul. No a no, takový úspěšný film to byl? Byl to úspěšný film. Nás to hrozně bavilo natáčet, protože tam odpadlo to, co u filmu bývá, že máte nějaký plán, který musíte plnit a že to stojí peníze. A teď tam jsou ty řidiči a catering a 100 lidí štábu. A teď se bojíte, jak to dopadne, jestli se to podaří ten den natočit nebo ne. A tady nás bylo celkem 9, včetně těch herců. A stočili jsme, co nás zrovna napadlo, že bude hezký. A byla to doba ty 90. léta, o kterých se teďka mluví, jakože tak byly báječný, protože lidi vlastně byli na tom venkově, zvlášť v jižních Čechách, byli hrozně přát. Co je, mám už končit? Ne, já někomu zvoní telefon, tak nebudem ho rušit přece, to je jasný. No to je hezký zvuk. Je? Lidi v těch jižních Čechách byli hrozně přátelský, takže když viděli takový ten pidi štáb, že my to točíme na koleně všechno a že jsme mladí, tak nám třeba vyprali, nebo nás ostříhali zadarmo. A nechali to vyždímat? Nechali to vyždímat. Půjčili nám tam dokonce vlak tam jede, ten nám taky půjčili zadarmo. Prostě bylo tam někdo půjčil takový vlak? Jako, ano, tam nějaký nádražáci, tam tím projeli. Bylo to celý radostný, takový jako, že ty lidi chtěli se účastnit týhletý zábavy. Nebylo to, co jste nám sem přišli zase ukrást. Tak by to bylo asi dneska, kdyby tam přijel ten štáb. A dneska by to měl drahý. Přijeli umělci z Prahy, to bude drahý. Tak je zkastírujem. Přesně. Mimochodem, ještě mně se líbilo někde, vy jste připodobňoval filmový štáb k včelaření. Vy včelaříte, že jo? Ano. V čem to tak je podobný? Jakože, když se díváte na ty včely, tak se vám zasteskne po natáčení? Nebo naopak? Ne, já k těm včelám chodím odpočívat, protože se tam musíte soustředit na to, co jste chtěl udělat, přestože vám bzučej kolem hlavy. A víte, že jakýkoliv váš zásah je vlastně špatně, že jim by bylo nejlíp bez vás. Takže se snažíte jim neublížit, rychle to udělat a nezapomenout, co chcete udělat. A proč to připomíná ten štáb? Protože ten film je podobný výrobek, jako ten jejich med, to nedokáže udělat člověk sám. To je obrovská spolupráce třeba toho celého včelstva, těch 60 filmařů, to je jako to včelstvo, kde každý má svůj úkol a dohromady jsou vlastně mnohem výkonnější a chytřejší než každý z těch jedinců zvlášť. Taky dělají vlastně bytost jednu. A tím, že máme jeden úkol, ty včely mají jeden úkol přežít a vychovat novou generaci, my máme úkol vyrobit ten jeden film a na tom, v tomhle tom kolektivu těch 60-100 lidí jsme schopni se dohodnout, jsme schopni spolupracovat, nepodvádět vzájemně. To fakt v tom kolektivu jde, protože to je krátkodobý ten úkol a jsou ty lidi odměňovaný samozřejmě, ale to společenství není obrovský. Jakmile to společenství začne být příliš veliký, tak už tam někdo začne to zkoušet se někam skovat, že by nemusel nic dělat. A ty včely dělají všechny, tím, že jsou to taky vlastně všechno sestry geneticky, mají jednu matku, tak jsou ochotní za sebe položit život a prostě spolupracují, nešidějí to. A líbí se mi na tom, že to je vlastně ta jedna bytost, která má tenhle ten úkol a bezvadně ho plní. Oni z 99,9% se rozhodují demokraticky a vždycky správně.
To je úžasný. Tam ještě to jejich rozhodování demokratický je. Můžeme o včelách teďka mluvit? No, můžeme chlupu o včelách. Znáte to, ty idiomy, jako uletěli mu včely, víte, aby jako se nezačali tak tvářit, ale... A takhle, chtěl jsem se to, takhle jste natočil Betlémské světlo? No, já jako jsem ta včelí tam, královna, já jsem to si tam, jako no, totiž ta včelí královna nerozhoduje. Oni za ní rozhodují ty včely, se usnášejí. A oni i vytyčují, kde má klást, tady už dál ne, tam jí udělají značku. Jo? Oni si ji krmějí. Ona je uctívaná matka a takhle by to mělo být asi i v té společnosti. Jako, ale ta, a ten režisér tam, tam... A oni samozřejmě uhybají, krmějí, aby se jí něco nestalo, protože na ní jsou závislí. Ale když už je otráví, tak si vychovají novou. A tudy tam nechají buď dožít, anebo tam musí odletět s rojem pryč, normálně vyženou. Mluvíte ještě o včelách, nebo už tady o naší společnosti? To je jedno. Je to jedno vlastně. No. Jste s tím krmením a tak jste... No. Dobře, a takže jste teda to natočil a funguje to? No, takže jsem si užíval to, že ten štáb tam chodil jako po tom plástu ty včelky a kolem mě krmili mě a starali se, kde mám klást. My dávali, je tady teďka rýžo. Kladeš a to všechno, pečovali o ten plot. A že to fungovalo, ta dokonalá harmonie, ta spolupráce, jakou by si člověk přál, aby byla i v té společnosti. Jo. V malým to jde. Chápu. No tak já vám popřeju, ať má Betlémské světlo úspěch. Já jsem celý život chtěl být režisérem, už vím, že mám být včelařem. Takže poučení příště. Já vám moc děkuji. Jan Svěrák. Děkuji vám. No, kdyby už jste ten film viděli, tak byste tleskali víc, on je fakt dobrý. No ale to se necháte až po premiéře.